Máme tady elektrickou zbraň Beretu z ABS plastu, samozřejmě Airsoft. A tady máme unikát taky. A povídej, co no, není unikát, Beretta celokov M92F, akorát není na Airsoft, ale na CO2 bombičky a ocelový brok je ráže 4,5 mm. Šikovnej. Takže půjdeme střílet, vyzkoušíme, jakou mají účinnost obě dvě ty zbraně. No, jak elektrika, tak i plyn. Takže jdeme na to.